Tenhle krasavec, to je Lucky Bambus, šťastný bambus, tady to je v délce 120 cm, ale nebojte, máme pro ně i vázu, mrkněte do popisku, je tam odkaz na kategorie vysokých váz, tam ho můžete umístit. Jak vidíte, krásně se mu tady líbí u nás, pouští kořínky, u vás doma se mu bude líbit úplně stejně. Pustí kořínky, můžete ho nechat ve vodě třeba půl roku, pak ho můžete zasadit, on vám poroste, můžete s ním pracovat, můžete ho stříhat. Vozíme i splétané bambusy, takhle vyrážejí ty jeho lístky a on pokračuje v růstu. Takže tady to je šťastný bambus na Florea a my vám přejeme šťastné dny s naším šťastným bambusem, přátelé.